Tentokrát budu hrát hru Second Samurai z Megadrive. Ale je to mimo to losování, co losuju vždycky, jakou hru budu hrát. A je to z jednoho důvodu, a to je, že kanál Retrohráč vydal let's play na tuhletu hru. A já se na to chci podívat, ale nechci se na to podívat dřív, než si to zahraju. Takže si to musím rychle zahrát teď. Proto mám i rámeček kolem kamery pořád tenhle ten standardní a ne z grafiky z hry, protože jsem tu hru ještě neviděl. A proč chci hrát zrovna tuhletu hru? Protože na Amigu je taky hra Second Samurai a to je moje nejoblíbenější hra. Tohle je na Megadrive a někde jsem o tom čet. Nějaký komentář asi pod videem někde, kde někdo hrál Second Samurai na Amigu, že ta na Megadrive je dokonce lepší. Čemuž teda nevěřím, jo, protože Second Samurai na Amize je úplně nejlepší, i když jsem nic jiného nehrál, ale chci právě teďka to zjistit. Takže proto si to pouštím právě teď. Jsem na to zvědavej, jak to bude vypadat a co to bude. Čemu někdo může říkat, že je to lepší než na Amize? A jestli to opravdu bude dobrý. Na Amize to dohraju úplně v pohodě. A to tři světy a nazbírám tam vždycky úplně maximum životů, takže pohodička. Ale jak to bude vypadat tady? Je to prej docela dost předělaný. Já jsem viděl asi úvodní obrázek. Nebo start hry. Ale ženská. Na Amize je Plešoun a tenhle ten chlap. A tady je ženská. Takže dáme start. Jedna nebo pro dva. Option. Životy tři, obtížnost easy, jo. No, necháme to tak radši, muzika. Ženská vzadu nebo vepředu, jo. Zvuk, help screen. Zničit tuhle vázu, abych dostal nějaký duše, jo. Zničit, abych dostal start point. Extra energie jabko, plná energie kuře, házící nože, free soul, abych mohl projít. Osvoboď svou duši. Takže tamhle tím svitkem bílým mám získat meč. Námize byl žlutej, teda žlutá kniha. Zpátky na start point, žlutej, to nevím, co to znamená, mě to jako přesune zpátky nebo co. Thunderspell, neznám. Imunita, znám. To je taková nesmrtelnost. Tak jdu na to. Do jednoho. Teď jsem teda na to zvědavý. Člověk čekal na smrt. Ježíš, ono se to ovládá nějak moc tlačítkama. Čtvereček mlátí. Křížkem používám speciálku. Kolečkem skáču. A vypadá to úplně jinak teda. Akorát ten design toho chlapa je tak trochu podobný. Opice, jo, to vůbec neznám tohleto. Jich tady bude asi nekonečno, ne? Nebo pryč? Teda nevím, první dojem nic moc. To je takový hodně chaotický, nekonečný nepřátel. Tam mám meč. Sice zahodit tady různý šutry a podobně. Je tady hrozně moc nepřátel. Všechno chcíplo, tohle můžu zničit. Osvobodil jsem duši. To tady jako spadne, já to mám sebrat ještě, jo. No. No prčej, teď jsem si spojil tlačítka, to bude problém s těma tlačítkama. No taková chaotická mlátička. No ještě tenhle ten opičák mi tam hází šutry furt na hlavu. No nevím, nevím teda. Čekal jsem od toho nějakou absolutní bombu. Lepší než na Amize, jak říkali. Ale teda zatím se mi to nezdá moc. Podobné věci se tady objevujou. Ještě
co mi to mizí pod nohama. Budu to sebrat jenom až když to spadne úplně na zem. Jsem zase žral to jabko. Kolicek z toho zbyl. Ta popice tady nahoře. No já ji zabiju a hned už tam je nová. Tak co to má znamenat? Ještě k tomu je malá, já ji netrefím, musím se schytnout. Tady můžu takhle jako bait a zabíjet je do nekonečna. Co to má znamenat? Ale tam je nahoře soul. Padní. Jabko, to bych si sežral. Tady chvíle klidu konečně. Protože někdy tím mečem jako vystřelím. Něco měl, že jsem jako... Nevím. Tam můžu rozbít? Aha, to bude nějaký vchod. Já chci ještě nahoru. Aha, tak to asi... Kdybych takhle skočil, tak se zabiju. To nebylo dobrý. To je jenom bonus. A tam je něco? Tam nemůžu jít. Já když seberu tu knížku, tak pak ono to takhle jednou vystřelí, ale to je všechno. Víckrát už ne. Tam přece nemůžu přeskočit, ne, nebo můžu. To bych šel takhle... Ne, ne, horem ne. A nevím, musím to zkusit. No, tak to nebylo dobrý. A ještě to tam nikam nevedlo ke všemu. Zase od začátku úplně. Kůře. Je, to je hezký, že to můžu sežrat takhle a zůstane potom ohryzek, anebo... vykostěný kůře, teď jednu bombu. Další bomba. Zajímavé, tady musím osvobodit duši. Jestli to je ta první nebo která. Opět co si řekli, že nepůjdou. Aha, tady je díra, oni se bojí díry. Jak to mám přeskočit? Nemůžu vlíct tady na tu palmu? Není to nějaký dvojsko? Prostě přeskočím. To je taky zničit jenom takhle. Nebo to už je všechno? Jo, teďka... Teďka budu chodit asi tady od té bedny. Od demižonu. Jak to funguje tohleto střílení, dyť? No ne, nevím. Nevím, jak to funguje. Prostě někdy to střelí, někdy ne. Chtěl jsem, že to není tím, že si vemu tu knížku znova. Je těch knížek nějak hrozně moc. Spadnou dolů. Svobodím duši. Zajímavý, já můžu asi zpátky. Hele, a tohle je asi ten portál. No já tam nemůžu, protože jsem nesebral všechny duše, že ne? Si děláte srandu. Tam někde na začátku. Jsem to neudělal. A my jsme byli teď sice taky nekonečno nepřátel určitých někde. Ale nemůžu zaseknout nahoru. Ale aspoň se tam neobjevili tak strašně rychle. Ale bomba to vyřeší. Tady nic není? Tak já nevím, co po mně chtějí. Se to přežila. Jak je to možný? Nemůžu zabít tady tu opici nahoře, protože neumí sekat nahoru. Sekat jenom pod sebe. Tak. Tak jenom vít. No ale... Co mám dělat? To je divný.
Takhle nahoru sekat můžu, ale když vyskočím, tak nemůžu. Tak já nevím. Ale co ještě víc nechápu, proč ta hra vypadá úplně jinak, ale... Tak kdy on bude střílet, to nechápu taky. A se mě to nepustí. Tohle se beru jak? Kole, kuře, dobrý. Tak já nevím, co tady mám dělat. To je pauza. Zabíjí mě to, zabíjí. No, tak to jsem se dostal daleko teda. No tam psali něco, že když mám všechny ty... No když jsem tam sebral jenom jeden ten soul, osvobodil. Já myslel, že tam byly dva, kde jsem potom umíral. Ještě tady koukáte, vlastně zabijete mě. Pice, tady budu chodit furt dokola, jsem tam. Tady si sežeru. Ježišmarja. Počkat. Můžu jít sem dolů, tam asi budu muset teda. Tamhle je jasně nějaká plošinka. Takže ten šuper nemůžu... Ono nesebere normálně, že zmáčknu. Já musím dát do strany a zmáčknu. Pak ho sebere. Evidentně tady s ním asi něco mám udělat, když mi sem padají furt nový. Se můžu jenom otočit a na nějakou stranu ho hodit. K ničemu. Tam jsem skočit nemohl. Já sem taky nedoskočím. Tohle vypadá blíž dokonce. Tam je co? Tam sem skočit. No, opravdu to tady je. Jak se tam mám probovat dostat? Já mám tam spadnout někudy jinudy. Tady někde? Jsem se moc daleko. Já nemám zabít tu házecí opici, že tam s tím kamenem něco dělá. Takhle přeskočil, dostal se sem. Tam se už nedostanu. Tak kolik chceš rán do sebe, opičáku? Se vybuchuje. Tak já opravdu nevím. Jsem zakysnul v prvním levelu. No, tak to je pěkný teda. Jasně tam mám doskákat, jako mám si vzít plnou životnost a pak tam popadat přes ty díry, to je blbost, ne? Jsou tady ty šutry, Margot. Je tam nějak... Můžu hodit málo. Můžu hodit hodně. Ani jedno mi k ničemu není, jo. Přeš to hodit takhle nahoru. Nahoru. Hele! To můžu. Já jsem to hodil nahoru. Jo, tak ono se to nezastaví. Aha. Takže už vím. Proto jsou tady ty šutry. Ježkovy zraky. Tak to bych teda... A to nikdy nepřišel.
na to, že jsem na to přišel. Ježíši Kriste, to byl nějaký vracák. Super, vlaky dobrý. Protože já jsem můžu proskočit plošinkou dolů. Akorát, že jsem proskočil až moc dolů. Když jsou to ovládání. Tak. Já musím tlačítko do strany držet nahoru, pustit. Musím skočit a nevzít si to. Propadnout dolů. Zničit to. Vyskočit. Vzít si to, abych se vrátil a nemusel tam skákat. Teď tam... Já ještě zkusím na druhou stranu. Jestli tam nebude ještě další soul. Když jsou tady šutry na obě strany. Držet doprava, držet nahoru, pustit. To víš, že tady je. Jsem se vracel. Teď jako musím tohleto... Tam nedohodím. Uprčíc. Co to je teď? Jsem tady... A nula životu, který se zabiju, tak je po mně? A, jsem to hodil šikmo tentokrát. Ježiši. Takže takhle a nejenom nahoru, ale ještě šikmo nahoru. To je šílenost. Dívím, že jsem na to přišel teda. A teďka to musím přežít, to teda nevím, jestli to přežiju, nejte jabko nějaký. Dejte mi jabko, prosím vás, jabko je tady. Sežeru, jdu pryč. Další jabko. Asi mi to dává málo. No, ale jsem tady, takže teďka už konečně to půjde. Zmizelo to, hurá. Si tady ještě požeru tady ty věci. Vůbec nehážu ty nože, já nevím, kolik jich mám. Tohle to rozsekám. Tak. Ježišmarja. To není dobrý. No lehký. To tady děsí další, no dobrý. Jasně, ono tak bude milion. Co to je normální? Co to má být? V opici to samozřejmě nevadí, že jo, tam mě klidně zabije ještě mezi tím. Takže je po mně. Já pokračuju. Nevím, co tohle to má znamenat. Že to nějak zdůvodnit. Hlavně, že ty opice to nezabijí. Au. Tak buď mi spadne 10x šuter na hlavu, anebo mě zbije opice, tak co je lepší. Bych řekl, že opice. Au. Tady ani ta opice ani nemusí běhit. Konečně. Měl by tady být checkpoint. Jezírko jsem radši... ...přeskočil, kdyby náhodou. A ty prašlověci jsou aspoň dobrý, že se občas zaseknou. Nic nedělají. Ne, nic jsem chtěl skočit, tam vyslepal jsem dělat něco jiného. Au. Tady je zase šutr, tam bude asi nějaká šílenost dole. Počkat, ale tohle to si nejdřív aktivu. A hele, tady konec. Že plná životnost. To tady rozmátím. Někam se propadnu. Ježkovi zraky. Jak jsem to dělal? Tohle je nová věc.
Tady je boss. On nic nedělá. On kouká. Podvírá hubu. Hele, pojď. Já trošku nasekám. Pohodě. No, já to nemusím obcházet. To může být úplně jednoduchý. Ne? Takhle propadnu. Znožuju ho. No. Pička. Druhá hlava. Teďka znožuju tohle. Tamhle 12 mám. Tamhle nahoře je to počítadlo. Už to vidím. A je tu hej. Tenhle ten shooter, to jako se mu házet do hlavy, jo, tohleto. K tomu to tady bylo, jo. Ty bonusek, proč mi to dává tolik mečů? Nože chápu, ale ty meče, když... Kuře. No. Osmset duší, jo, nebo co, jsem osvobodil. Tak první level complete teda, ale dalo mi to zabrat. Tu na Amize první level. Zakončený drakem, jo, ten kreťonkej je úplně v pohodě. Jediné, co se tam člověk musí naučit, je kopat šikmo dolů, aby prokop plošinu, která jasně vidět, že se má prokopnout. A to radši nechci tohleto. Jau! Co je zase tohle? No zase jich bude nekonečno, že jo? Takže to nemá cenu je tady zabíjet. Au. My se brali meč. Tak stejně mě to zabilo. Já nevím, tak jich nekonečno nebo není? Vypadá, že zase není. Takový nálet. Padej. Mě to zabije, i když se to rozpůlí na zemi a ten ta půlka ke mně skočí. Nevím, jak ho mám zabít. Skočím a dopadnu, tak můžu dělat jenom tady tu vysokou nohu. Nic jinýho. To vypadá. A tím ho netrefím. Už můžu takhle mlátit. Už nikdo nepoletí. No tohle už je zase podobnější, to je tý amikácký verze. Tam je taky takovýhle hořící level a takovýhle věci. Já jsem skočil nějak moc brzo, myslím, že už to přestane. Takovýhle oblouky tam jsou taky. Já nevím. No konec. Já jsem se nikam nedostal. Ale hlavně takovým divným způsobem jsem se nikam nedostal. Takovým tím zábavným. Znova. Chtěl zkusit ženskou, ale to je jako dva samurajové, nebo druhý samuraj. Asi dva. Vzít jenom toho druhýho námizáky, nemůžu hrát za plešou najenom. Jo, můžu, když mám druhý joystick. Myslím, že nemůžu. No, pračlověk se mi líbí, ten tady stojí jak blb. Nic pořádně nedělá, když se nenaštve, ale ty opice se mi moc nelíbějí. Tak už musím takhle běžet jenom. Protože... Opice je nekonečno. Zkusíme, jestli jich je opravdu nekonečno. Tam ty ptáci taky vypadaly, že jich nekonečno. Ale nebylo. Tak já bych řekl, že je jich nekonečno. Teď se na mě můžu utočit, když se jí zachce. Žeru, opice se bojí šutru. Tohle to si zapnu. Čekat, tady bych si mohl vzít nějaký meč, ale ne.
není. Tady. Tak. Dobrý. Měl sejmout, no nesejmu. Ale nohou jsem ho sejmout mohl. No, to je dobrý teda. No, takže mě zraní. Tak, teď to tady přeskákat. Už mám naučený. Padnu dolů, rozseknu to. Sežeru to, vyskočím to, spadnu tam nula a jdu doprava. Já se zabiju, takže mě musí zranit. Zmlátím to, přeskočím. Znova. Sekám. Sekal jsem tam nějak. To bude úplně všechno. To bude dobrý na draka, ten kudlák. Chem 12. A tady si jich můžu nabrat asi nekonečno, až budu chodit furt dolů nahoru a oni se tady budou objevovat znova. Ty nůže. Co tady čekáš na smrt? Tak. Tak ses dočkal a já jdu. Si teda vyzbírám. Ježíš, to jsem nechtěl. Tak to, no a teď si to můžu nabírat furt dokola? To taky není nějaký domyšlený, ne? Nekonečno. Můžu. Jsem si chtěl vzít jenom tady ty dva, jsem nechtěl skočit nahoru. Tak, tak jdu dál. Ježíš, tady je tohleto. Au. Já jsem to zničil. Velký šutr jsem zničil malým šutrem úplně omylem. Teď umyslně. Ale nevím, k čemu to je, kdyby z toho vypadlo aspoň 120 životů. Au. No, teďka nebudu přeskakovat. To je jezírko, oni mi skočili opice na hlavu díky tomu. Vůbec nevím, jestli má smysl tady zastavovat a snažit se s nima prát. Podle mě ne, když to jsou tam hned další znova. Čekat. To bych, jo, tam je vlastně už konec. Tady zbytečně nechal. Není tady ještě konec. Ještě tady mám šanci umřít. Kuře. Když se to na koho hodilo? Kuře se hodí vždycky. Ale mám dost. Tak. Vylezete, jak to seberu. Myslím, že to něco udělalo. Každopádně byla vylezla jenom jedna hlava. By mohla chcipnout, tak. No, asi to něco udělalo. Já jsem počkat ještě díl. Už vylezou ty ostatní a byly by... No, nevím. Byly nějaký měkký stejně. Všechny. Takže já tady hlavně sbírat nože, bych řekl. To je nedostatkový zboží. Všechno ostatní už mám dávno plný. Nevím, proč mi to dává 150 těch mečů. Level complete. Co mi to dalo jiný kód? Asi protože mám víc životů. Sejmu to. Pořád nechápu, jaký je rozdíl v tom. Že někdy to hodí tu mečovou vlnu a někdy ne. Tak. Skočíme skopnutě.
To jsem nechtěl, ale podivu se mi nic nestalo, jo. Au. Dvakrát mi klepli. Tam nevidím krápník. No, tamhle toho nevím, jak mám sejmout. No, ještě jsem mačkal jiný tlačítko, tak to už vůbec. Teď budu jen takhle dole a budu zabít jen tyhle dolní. Je jich tam konečno, tak aspoň něco. Radši se skrčím. Když tady to asi nevadí. Zakrát jsem skočil nějak moc brzo. To rychle přeskočím na druhou stranu. Tak. Že jo. Čekat, tady něco jede pode mnou. Protisměrlo. Ne, mě to zachránilo. Jsem si to rozmyslel ve vzduchu. Vlastně. Ještě lepší tohleto. Mě to odstrčí, hodí mě to do toho. Protože já nemám ty duše, kde je mám zjít. Tady žádný nebyly. Jsem něco minul zase někde, ježišmarja. Počkat, to se mi nezdá. Nemám to nějak přeskákat a malejma skokama třeba tady to. Takhle, to blbost. No vlastně, nehoď do lávy desetkrát, no. On to nemůže jenom jít, nejít projít, jo. Ne, ale mi to musí ještě odhodit. Ježíš, já jsem tady, aha. Jo, tak dobře. Takže já jdu zpátky a jdu hledat, co jsem minul. To jsem teda zvědavý. Tak. Tady se přece nedalo nic minout, ne? To mě tady všechno zabije? Musím jít na druhou plošinku. Měl kam přeskočit, no ještě skočím málo. Počkat, já můžu teďka tady furt takhle jet. A nechat se krásně zabíjet. To je taky... Hele, tady můžu dolů. To tam bylo. Tak já můžu skočit do lávy, jo, a tím se někam dostanu. Tak znovu, no. Dobrý. Tentokrát to nemá cenu, já mám půl života. Pojedu rovnou na tý druhý. Nemůžu to přežít, to už jen dopředu. Já mám nula, já nemám žádný život. Žádnou životnost. No. No nevím, nevím. Ale tohle ještě dám, jestli to tam teda bylo předtím, ta šipka. Jsem si teda ničeho nevšiml, ale to vůbec nic neznamená. Zase úplně stejně, že jo? Myslím, že jsem na začátku levelu totiž a chci jít doprava. Takhle to dopadne. A vždycky takový nadšení mám tady na začátku. Vždycky, je, já jsem na začátku, nemusím se vracet. No, a dvakrát skočím do lávy. Já se tady musím vracet jak lama. Přes polovinu levelu. Ještě tímhle divným způsobem. Super. Vlaky dobrý. Jsem totiž skočil málo. Malej výskok. Jo. Teď spadnu dolů a nic nebudu sbírat. A tam nespadnu, protože tam budu najde plošina.
Nic nebudu a jdu. Mě to přejede, já vím. Vezbírat musím, takže předpokládám, že tam nebude vracák. Tam mám utík, no ne, musím počítat nikam. No tak jako to tady proti tomu mám dělat, z jedné strany boheň, z druhé strany se rozpadající se tenhle ten blbón. Ještě je tak blízko mě u hlavy. Musím dáň utíct. Co je zase tohle? Tady už ani šutr mi nedali. Tak já opravdu nevím. Tam přece neskočím, to už mám nacvičený z minula. Dobře, tak oni si myslí, že tam skočím, tak já tam jdu. Tak se to ani nedozvím, jestli tam skočím nebo ne, protože jsem spadl dolů, že jo? Teď jsem na konci. Teďka už to vím. Potřebuji životy, abych až budu tam na konci dole padat do lávy, tak abych žil. Lapte mě, mě to vůbec nevadí. Skočím sem, jenom abych skočil asi zpátky. Týden tady čekal. Teď jsem to měl přeskočit, já jsem to minul. Ano, už jsem skočil do lávy, to už umím, z toho trénuju dopředu. Jabko, to mi dá jako půlku ty kuličky. Se teda nepředali. Tak, tamhle ta plošina mi to ucpe. Ne, dobrý. Tak. Tam byly ale dvě věci, že jo? Jedno byl vracák a jedno bylo něco. Nemůžu jít na druhou stranu? Nemůžu. Tak já nevím. Připadá, že mi tady něco uniká. Tohle, no, to nejde. Tohle je to samý, že jo, mě teď zabije něco jiného. Tohle je těsně u mě, teď to ani nemůže nebrat rychlost, když to padá. Kolik mám, že se zahučím do lávy a nic? Padej ty mrcho, no, na mě. No, jsem tady. Tady mělo, jak jsem to měl udělat, to teda opravdu nevím. Port. A ještě to není všechno. Já si začínám myslet, že je to úmyslně, že to tam ze začátku nebyla ta díra, že jsem se pak musel vrátit. To se rozvíme, až to bude na příště. Ale tohle není ale zábava. Nejsi stokrát chodit nazpátek. No, chápu, že jsem možná něco někde přehlíd. No, tak jako to se to dá vyřešit jinak, ne? Ne, že tady budu muset takhle couvat. A nejhorší je, že já jsem to určitě nepřehlíd a ono to tam bude na schvál takhle. Si mohl aktivovat tenhle spawn point. Aby mě to neházelo nakonec, ale já to nechci. No jo, tady. Ale to tam nebylo teda, opravdu, že ne? Se přesvědčíme. Teď se přesvědčíme, se tam dostanu a budu mít oči jenom dole. A ta šipka tam nebude. U toho plaza. To bych si přece všiml. Tam mohl nastavit nějakou
že to nějak nemůžu. No tak nic, ne? Jakou obtížnost, když tam mám asi tu nejlehčí, mám dojem, jo, tam byla. Ale ta obtížnost byla blbě nastavitelná i na Amize, protože tam šlo nastavit sice vyšší obtížnost, jenže to znamenalo jenom, že ty nepřátelé berou víc. Takže to je úplně o ničem. Kdybych tam bylo třeba dvojnásobek, to bylo aspoň zábavný, ale když jenom berou víc životnosti, když mě trefí, tak to je o ničem. Už to hraju jako profik. Trefím, zahodím ho. Super. Tak tohle je opravdu ale trapárna. Což pak o tom, aby se to dalo. Ale tam jsou prostě věci, které jsou... Nejsou o tom, aby se člověk takhle naučil jako tohle házení šutrů třeba. Vrátím tímhle teleportem, teď to půjdu doprava. Proč mi to nedá port i tady, abych nemusel chodit zpátky? Tak jsem tady. Veselý dál. Ta opice mi to hodí na hlavu, jak má ve zvyku. Sežeru jedno jabko, takže mám stejně v minusu asi. Nevím, kolik opice bere, ale určitě víc, než mi dává jabko. Teď to tam vyžírat nebudu. Tak. Ale mě to stejně odhodí, i když ty souly mám. To jako tam v tom ohnivém pekle mě to odhodí do lávy, jo. Když to budu odemykat. Nic dobrý. Záhadný opice tady ty. Záhadný šutr, nevím k čemu. No, se to nerozbije, když to hodím obloučkem. Když to hodím takhle napřímo, tak se to rozbije. A když jsem hodil oblouček, tak se nerozbil. Nevím proč. Samý záhady tady. No, tady už je jezírko. Má cenu s nima bojovat. Bezpečnější je to takhle proskákat. Já stejně začnu bojovat i tady nahoře a ta opice mě klapne. Kolik mám nožů, mi to zase nevíde. Ne? Teďka musím si tu bombu vzít, až tam vylezou všechny tři hlavy, podle mě bych řekl. Nějak by ji tam asi nedával. Sakra, to bych chtěl ten meč, ten je silnější. Tak. Luta. Ježiš, vždycky zapomenu, že se tady ještě musí přeskakovat. Jo, mě nějak uklouzla noha. To neskočilo. Tak jsem tady, to nechci. Lehci. To prčíc. Tak a teď. Tak. Trošku spražil. Měla být mrtvá, tak. A sakra, já jsem nezbíral. Teďka na to musím ručně. Ne, já to půjdu šutrově. Sakra. Kdybych uměl házet tu vlnu po každý, tak ho uvlním. Že si tady ani nepotřebuju tady nic, protože
a já se vsadím, že jsem tu šipku nepřehlíd. A teď tam prostě nebude a opravdu je to o tom, že se musím vracet v tom dalším levelu. Schválně. A tohle jsem neměl sbírat, jo? To mě hodí zpátky, nebo co se tady dělo? Ne, to bylo jinde. A to bylo, když jsem byl zpátky dole, že jo? Nebo něco takového. Seká tím mečem tak blbě, že tím nic netrefí, ale oni mě trefí. Tak tohle zkoupit. Spawn. To nevím, sejme? Nesejmul. Počechral mi vlasy nohama sice, ten tak, ale nesejmul mě. Se teda divím. Ta šipka tady je, já jsem byl normálně slepej. Tak to jsem opravdu nečekal teda. To normální tohleto? Nevidět to? Konečno, a ještě všechno musím mít na druhou stranu, to se vsadím. Všichni mě zpátejte. Já tušil, že tady bude port, aspoň něco. Tady další šipka. Jdu, budu skákat, ať mě ty opice nesejmou. Když to spadne na hlavu. Čekat. Co se tady děje, že se tady nic neděje, jak to tady bylo? Jak to, že tady nic není? Co se zase stalo? No tady nikde ani nemám počet duší, kolik jsem jich sebral, kolik jich je potřeba. Kde to jsem? Někde na začátku. Tohle je ten první propadák. Ale teďka mě netrefil. Ježišmarja, zase tohleto. Jsem neměl aktivovat tady tu blbost, nebo měl. No je to druhý propad, to je druhý. No ale já jsem tam nic nes... Nebo to bylo hned na začátku, že jo, jak jsem to tam... Já nevím, ale tady už nic nebylo, takže jdu dál. Budu doufat, že jsem to rozbil hned na začátku. Tady to začne. No, vlastně takhle nahoru, no, sekat. To mě sejme, to jsem věděl. No, to mě taky sejme, já ještě žiju, tak to jsem nečekal. No, tohle mě taky... Ono by mě to nesejmulo, já myslel, že bude tady asi foukat půl hodiny a stejně by mě to sejmulo, tak se jsem tam být, ale... Vlastně nedošel asi, si myslím. No, jsem myslel, že takhle dlouho to tam bude flusat. Že to bych neměl šanci. Takže, teďka tohle to v pohodě přeskákat. Budou dít nepravosti, které mě sejmou, protože to ještě je strašně rychlý. Nevím, že tady riskuju život. To jsem neměl dělat. Ale i tam by mě to zabilo, jak tak koukám. Teď budu počítat s tím, že mě to odkopne. Tak. Takže opravdu tam někde něco ještě je, pane bože, kde? Co jsem zase neviděl. Nějakou šipku přes celý obraz určitě. To není možný. Je to speciální chmat. Tak mi zase neskočí.
To mě zabije. To je to na milimetry. Na milisekundy. Na mili všechno. Že bych nebyl tady? Já nevím. Co to? Je nesmrtelnost. No tak teď bych to chápal. Tady tu příšernou pasáž. A tohle bych nechápal. Kdyby mě tady klepnul teďka, tak teda nevím. Tak mě taky klepne. Jo, to jsem přesně, jak jsem to říkal, no. I když všechno mám, tak mě to hodí do lávy. Přel mi hlavu. Jsem dál. A zrak. Tyhle ty. Přel mi hlavu. Jako obvykle, tady mám celý kuře, to znamená, že by mohl být boss, ne? Kdybych uměl to střílení, ježišmarja, on je tady opravdu už teď boss. Odkaď. Zezadu. Co dělá? Co dělá? Vypadni. Já jsem se radoval, že jsem mu utek. Dej tu kedlubnu dolů, tě do nich pořádně majznu. Ještě 15. Bych mohl dát, kdyby jsem šel vůbec. Se spraží, že jo, no, nemusím utíkat. Tím si to akrát komplikuju, jo, a ještě riskuju, že spadnu do lávy. Se radši tady nechám zabít. Sakra, to byla škoda. Ještě jednou a je po něm. Tak, a ještě mi musel spražit. Nějaký životnosti mi dej, no. Kuře. Kuře nedá. Maximálně jabko. Takže level complete. Takže tady jsou neviditelné šipky. Všichni je vidějí, jenom já ne. Zraky, co je zase? A ovládám ten... tu platformu? No, tak už nemám meč. Živon mlátí strašně pomalu, jednou za půl hodiny, no a to já zrovna tu chvíli já jedu do toho nepřítele, no, jsem to minul a budu to kvůli tomu opakovat, ne? No, tady se na to nehraje. Což se jim budu radši vyhýbat. No, tak mi přejede oheň ze zdola. To má hroznou setrvačnost ten pohyb. Až to ovládám, tu plošinu. Tak já nemůžu tady koukat po všem. A ono to ještě klesá samo, já musím udržovat vejšku. Když nedávám nahoru, tak to jede samo dolů. No tak teď jsem se dával bacha, aby mě netrefili, tak jsem se minul tady tu flašku. To dal. Ale, jsem to dal. Tak tohle bylo hrozný ovládání teda. 1000, jo. Nevím čeho. Ježíš, co je zase tohleto? Jak se jako mlátí? Tady se nemlátí asi. Tady se nemlátí, tady se jenom skáče a rozjíždí dopředu. Skrčit se taky nemůžu, to je možná dobře. On asi automaticky kouše tou hlavou. Já to pořádně rozjedu. A sakra. To stejně určitě tam potom budu muset pořádně rozjet, abych někam se přeskočil, jo? No tak zase úplně takto rozjíždět nebudu, dobře. Tak přiměřeně,
podle předpisů. Přidávám. Ne, ta na konci bude určitě obrovská voda nebo něco, co musím přeskočit a rozjet to úplně na maximum. Jenže to mi samozřejmě nikdo tady neřekne. Takže tam zahučím. Ztrácím tady na něčem životy? Vypadá docela prázdně tohleto. Takže láhové tady nejezdí, nemám náhodou něco dělat. Jezdím tady furt dokola. Počkat. Já nemůžu zastavit. Aha. Tak tím se to vysvětluje, takže já musím opravdu jet dál. Chvíli mi připadalo jako, že dělám něco blbě. Můžu skočit málo a hodně? Ne. Určitě jedním způsobem jenom. Ale už tady bude asi něco jiného. Nevím, jestli tu vodu mám vůbec přeskakovat. Radši to dělám. Nebo se mám rozeběhnout právě. A vzlítnout. Aha, já se mám rozeběhnout a dohnat ty... Ježíš, tak to bych tady běhal do smrti. Já musím dohnat. Tak to už je nedoženu. Jsem tohle zjistil. To je asi maximální rychlost tohle. Já se lekám už dopředu a skáču dopředu, když tam nic není. Uprčit a vskočím přímo do toho potom, no. Asi bych to chtěl na menším. No tak, takže to mi nic nedělá, ta voda je, ale lekám se jí. Uprčit, proč se lekám vody? Lekej se vody, nelekej. To nešlo. Tohle nešlo. To bych musel jít pomalejš. Jenže mě se z toho rozjíždí očička. Abych si to potřeba hodit do okna, abych to měl menší. Počkat. Tak tohle doženu. Počkejte, když si to dám takhle. Uvidíme, jestli to pomůže. Pojedu úplně naplno teďka, ale zdá se, že teďka už musím přidat. Takže musím jít naplno. Doprčic. Kolik jich mám přes zabít, dohnat? Stylem tohle mám řešit, jestli mám koukat na tu vodu. Tohle bylo to samé, kde jsem minule zheb, ale pravděpodobně ono je to tam víckrát a nebo náhodně ty klády. No, jsem to přežil. Dokonce jsem se dostal dál, takže já se to zase házím na větší obrazovku. Radši nechci vidět, kolik jsem jich sebral. Ale co to? Bude nějaký podvod zase tuhleto. Co to má znamenat? Kam bych se asi jinde objevil, když bych umřel, než na začátku. Já to tušil, že tady budou pračlověci. Kolik chce rán? Tady s kung fu. Tak pojď. Každý díry jeden, jo? Já? Ty pakante jeden. Co na ní mám si vyzkoušet jinýho? Taký vylepšenej. Takže zase ptáci. Oni mi v těch hrách s těma ptákama nedají pokoj. Šipka dolů. Já ji vidím. Sice vidím, jestli mi je to k ničemu.
Dejte mi shooter nebo něco. Tak když už něco vidím, tak je mi to na nic. Je shooter, ale ten je daleko. Ho můžu nosit. Ne, jo, já ho můžu přehazovat. Cípni. Ty blbče, vidíš, kam jsem to kvůli tobě teď hodil. Opice, nechoď. Opice se bojí. No, jdu dolů. Opice nastavila držku, tak se mi to líbí. Já nemůžu propadnout plošinkou. A co tady čeká na smrt? Tak. Není tady něco hezkýho? Co je tohleto? To se mi nelíbí. Řekl bych, že to bude něco chrlit. Tady budou zase ty výdržný domorodci, jenže já teďka mám meč. Což mi vůbec k ničemu není. Vždycky mě sekne. Teďka už ne. Tak pojď. Jsem nechtěl tohle. Tak. Ježišimaria. Hele, tohle vypadá jako boss z Amigy. Konečně něco podobného. Teď pojede dolů. Je sice nějaký splašený. Au. Chodí, šikmo. A zabij mě, šikmo. Bye bye, dobře. No, ještě žiju snad, ne? Jo. No, a co já tady můžu dělat? Tady nemůžu dělat nic. Nemám holé ruce. Bych měl aspoň holé v ruce, ale to ani to nemám. Bude svítit. Tak se mu možná takhle nahoru. Ne. Pak já nevím, jak se tady tomu má vyhýbat. Zkusím po Karlovsku prostě do něj řezat hlava, ne hlava. Už je skoro tu, hej, tak. Hlava, ne hlava zabralo. A hele, to je podobný jak námize. Tady vypad námize motor. Tady vypad šutr. Nemá pomoci. Ježiš, teď jsou asi tyhle ty nový, jo. Já nechci. Tak jsem hodil šutr na hlavu. Já teď chcípnu. Ještě mám životy, je to dobrý. Přijde se nový, že jo, tak pojď. Použít už nějakou taktiku. Tenhle naštěstí poprvé blbě skočil. Ty už jsi normální. Tak. Tady to budu muset ucpat, ne? Ono mě to vystřelí. No jo. Pice. Pro nemůžu, musím pořád jít tady spodem. Tady konec, aha. To ještě určitě nemůžu. No, jasně, to bych se taky divil. Ptáku, ty už jsi měl být dávno v háji. Co na mě šahá, opičák? To si teda vemu, když už mi to dali. Tak. No a teď se musím podívat sem a potom se vrátit a skočit do díry. No, zase můžu sekat jenom pod sebe. Ale. Se podívám se nahoru. Říkám nahoru. Jak to? To nemůžu, nebo co? Tady je za čachry. A to nemůžu. Normálně mi to v tom zamezej. To tam nejdu, no. Ježkovi zraky.
Poslední mě sejme, když už jsem si začínal myslet, že jich je tam opravdu nekonečno teďka. V tom případě. Když se půl hodiny natahuje a stejně mi prdne, protože nic neleze. Se mi nelíbí. Divný. Nemůžu tam třeba vlíct já? To se mi nezdá. Tady je. To se mi nezdá. Proč by tady byl tenhle ten save point? Když tady je díra a nic tady není? Je to divný. Sem taky nemůžu. Sem můžu. Je nějaká skrytá šipka zase. Se mě nepustěj. A jediný, kam můžu, je sem. Nakonec, ne? Dobře, já si to vemu. 19. Počkej, kde to byl ten konec? Ježíš, já už to asi nevím. Tady byl ten boss? Já jsem na to nějaký zmatený, tady jsou všude ty díry, všude všechno stejný. Počkej, tam byl boss. To jsem zabil, dostal jsem šutr, abych se dostal nahoru. Takže tady nahoře byl konec, aha. Tady, jo. No sláva, že to jde. Jinak bych nevěděl už. Tak tady bude se boss. To mi prdne po mně a já mám 0 životů. A skoro 0 životnosti. To mě zabijou ještě tyhle ty. Stačí 2 rány. A stejně mi jednu dali. Sice trochu mimo. Jabko, ňami. A boss. Ne boss. Zase díry a nic z nich neleze. To je... Ježiši, má dáne konečnou opic. Jsem ho vrátil nahoru. Já potřebuji kuře. Dejte mi kuře. Co bych takhle... skočil na ně a zasek je takhle dolů. Pice mě stejně sejme. No. To je Kung Fixta tohle, ten než udělá jeden chmat, tak je půl hodiny pryč. Game over. Jak dlouho to hraju? Hodinu? Dejte mi tam menu. Co chci podívat na ten option ještě. Jsi tam navolil nějaký cheaty. Life 7 si dáme, obtížnost si necháme tu nejlehčí, to vypadá. Dostanu meč, zpátky, žlutý mě portne zpátky, tamhle to vybouchne a tamhle to je imunita, takže už jsme viděli všechny věci. Dobře, takže. A teď to dohraju, jo, s těma 7 životem. Tak to jsem zvědavý. Teď už všechno vím. To mě zajímalo, jestli je tam třeba i taky další svět, protože tohle je furt první svět. Námize teda. A taky by mě ještě zajímalo, jak to, že někdy házím ty vlny a někdy ne. Jsem ještě nepochopil a zdá se, že asi ani nepochopil. Čím to závisí. Nechte mě. Tak. Si ještě pozbírám. No, už to samozřejmě zmizelo. Ne, já tam nechci opičáků. Musím tady provést nebezpečný skákání.
půjdu asi doleva. Jsem úplně zapomněl skákat. Sakra. Úplně jsem zapomněl házet. Tak to asi nebude takový lehký průchod, jak jsem si myslel. Tak. Teď na druhou stranu. To je bohužel těžší v tom, že tam nemá teleport na konci. Počkat, byly tam vůbec duše. Něco tam bouchlo. Já jsem nějak nedával pozor, já nějak nevidím ani co se tady děje, nebo já nevím. Tak. No, tak zabiju spodní opici, tak když se mi to podaří, tak mi klepne vrchní opice. Potřeba meč. Si na něj zvyknu, pak mi ho seberou. Něco jsem někde vynechal, pane bože, co to, kdo to vymyslel, tohleto. Kde jsem zase nebyl do prčic už, ale Himmler God, sakra krucinál. Tady vlevo vpravo jsem byl, tak jsem to musel vynechat někde cestou, jo. Co to je za nesmysl zase? To je opravdu nevidí... Tady? To je neviditelná hra, tohleto. Já nevidím tu grafiku, nebo já nevím, co se tady děje. No tohle taky jo. Já jsem tady přeskakoval v houfek, to jo, ale... No já nevím, já se na to pak musím podívat. To ani na tom videu to nebude určitě. Bude jasný nic, že jsem to ani vidět nemohl. Takže mám tamhle dole nula. Co to zase je? Já myslel, že jsou to životy. Životy jsou tamhle vlevo dole, tak co je to? Skóre druhýho hráče? A teď tam občas bylo něco jiného. Co to je za záhadnou hru tohleto? Jasně jsem tam viděl jiný číslo než nula. A když se hraje pro dva. Tak to pak teprve má mít smysl. Začíná mi to být nějaký celý tady podezřelý. Jsem v nějaký jiný realitě, nějakým jiným vesmíru. Teď už tam samozřejmě vždycky bude nula, že jo? To je mi jasný. Ale mám jasně natočený důkaz, že tam nula nebyla. Jsem na to ještě koukal. Protože jsem si doteď myslel, že jsou to životy. Nemám nula životnosti. Absolutní. Zbít je nejde, přeskočit je nejde, tak jediný, co se dá dělat, je umřít. Čekám tady na to, vždycky čekám povolně. Celý level, jenom tohle to furt dokola. Opice mě zabij, tak klidně. Teď už to chápu, opici mám zabít já, protože jinak ta aspoň zmizí, ale šutry mi budou padat na hlavu furt. Lepší zabít opici. Tady se s nima mám takhle jako prát, jo. To je úplně zbytečný. Tamhle nahoře vidím ty souly, ty jsem ale viděl i předtím. A navíc já jsem úplně někde jinde, tak nevím, nebo nejsem. Když já už ani nevím, v jaký části hry jsem. Vypadá furt... No to nejsem tam na začátku, tady jsem dál, že jo, tady jsem na konci, vypadá to stejně. Ach, můj bože. Čekáte, potřebuji meč. Zase jsem zmáčil něco jiného. Tak. Teď to... Konce přehodím. Myškovy zraky, tak... Takhle. Se mi to neskočilo. Co mě to zavraždit?
Kolik mám nožů? 23. Co jsem nechtěl. Bych chtěl také přeskočit. Počkat, až hezky tebe můžu naklepat zatím. Než přijdou ostatní, tak tím to tady sejmu. Druhej. A teď bych měl být v bezpečí. Takže 4 nože. Raz, 2, 3, 4. A je to. Úplně jednoduchý první level. Akorát to je moc zábavný teda. Tohle mě tady taky rozčiluje, že mi to sem nahází 150 věcí a nenechá mě to všechny sebrat. A navíc je můžu sbírat jenom, když dopadnou na zem. Ve vzduchu, když ještě letějí, tak už nemůžu. Ještě nemůžu. Takže. Ne. Jo. Se bojím. Tohle. To se taky nebojím. Tady jsem měl mít nesmrtelnost přece. Jak to, že mi ji nedali? To byla náhoda. To mi chcete říct, že to byla náhoda. Nebo to bylo až potom někde jinde zase asi to bylo. Tady to ještě nebylo, tady to ještě jakž takž normální. Já už nevím ani, jak se jmenuji. Co to vůbec hraju za hru? Tetris, že jo? To jsem si myslel, no. Tyhle kostičky takhle srovnám, tak, tady mi chybí jedna dlouhá. Sakra vedle, teď jsem si to zkazil. Díra. Nikdo mi to neřekne. Jdu pryč, jdu pryč. Tak. Portál, proč je takhle blbě? Ne, já jsem si říkal zrovna nic, ale mě to nic neudělalo. Tady to zabije dvakrát. Jdu dolů. Tak já nevím, jestli dostanu nesmrtelnost, nebo tím, že tam spadnu, tak mě to tady zmasí. Jdu pryč, nemá smysl s nima bojovat. A. Teď je to to samý. No mě to vrací někam dozadu. Prčit, Simlergot. Nejdu dolů. Chci, no, všechno odlítne do háje. Aha. Útoky pomalý jak slimák. A ještě k tomu nemůžu najít správný tlačítko, kterým se mlátí, navíc jsem byl stejně vepředu moc. Tohle můžu odmáčknout aspoň něco. Vím, že tam na mě půjdou, že mě zabijou 10krát. To nejde. Tomuhle říkají jako rychlej útok. To docela rychlý je? Není. Proti Amize, proti verzi na Amize je tohle úplně strašně pomalý. Krásně kung fit. Jak to, že jsem zase tady? Já už ničemu nerozumím. Teď jsem přece chcípnul těch ptáků. A tam jsem nešel tady přes ty lávopády, ne. Jak to, že mě to vrátilo za ptáky? Ptáky jsme krátky. A teda rozhodně. To, že to, co mi tady vyvádějí. To teda. Apu. Ptáci, to jsou ale úplně jiný. Jen dělám nějakou chybu. Totální, ale. Nemá cenu ani tady čekat, že to přežiju, protože to nepřežiju. Musím asi skákat malýma skokama. Nemá smysl se snažit. Ještě si to aktivuju. Takovou dobu na to mám, ani se mi to nedaří. Zase jsem něco někde minul. Pane bože, to je příšernej level tohleto. Dvakrát jdu do stejné šipky. A nejdu do té, do které mám jít, která tam nebyla ani.
se vykoupal trošku. Šipka tady. Asi sem jsem nešel. Žene. Tady má být ta neviditelnost, nesmrtelnost. Tady. Je tam. Jenže tohle je portál, ten nechci. Kuře, to si vemu. Nehybe se to rychle, že skáču? Nehybe. To všechno stejný. Tady musím spadnout asi do lávy, podle mě. To asi jinak nejde. Tak já schval tak udělaný. Super. Schodilo mě to za odměnu do lávy. Tyhle ty ptáci. Naštěstí jich tady bylo jenom málo. Kuře. Samý kuřata chci furt. Hele, kuře. Začínají poslouchat. Ježíš boss. To je ten hodnej. Natahovací hlavou. Sedmu. Budu tady, nikam chodit nebudu. Když mě bude zabíjet, já to vím, ale je to furt bezpečnější. Když tam skákal, tak za prvý stejně mě sejme, to je mi naprosto jasný. A za druhý ještě můžu spadnout dolů. Skoro po něm. Jedna rána a je tu hej. Ty taky zevní. Kuře mi hoď. Je papírkování tady. Jabko mi hodí do hlavy, peče mi ho rovnou. Jdeme dál. Eškovi zraky. Teď je tam 10 dole. Tak nejsem blázen. 9. Jo, tak kolik jich mám zničit? 8 ještě. Aha, tak ono to tam je, já jsem to tam hledal a nenašel. Já jsem myslel, že jsou to životy. No, tak aspoň něco jsem objevil. Ještě zjistím nakonec, jak se střílí mečem a budu spokojený. To je tak blbej útok tím nožem nebo mečem. Že já nemůžu šikmo nahoru, protože já chci někoho šikmo sejmout a nemůžu. Je to plítlo. Můžu buď doleva, do strany, doleva, doprava. Tím nic netrefím, když je to kousek mimo. A nebo nad sebe. Tohle je jednoduchý. Teď se to hrozně blbě ovládá, ale to je jednoduchý. Ježíši Maria, si nebudu přece posouvat, přepínat obraz. Tímhle se skáče. Zvládnu takhle. Rozjedu to na max. I když teď bych ještě nemusel, když ještě nemusím úplně tak rychle. Takže jenom tak normálně. 12 jich mám sebrat, jo. Teďka už musím asi na max. Ještě 11. Oni nemůžou k tomu dát třeba aspoň ikonku toho demižonu? Bych viděl, co to vlastně znamená. Nemyslel si furt, že jsou to životy. Mám jenom 5 životů. A pak se ještě můžu připojit. Aspoň teda mám dojem. Nebo se mi to zase zdálo, že se tady dá připojovat. Já už nevěřím ani sám sobě. Ani tomu, co si myslím a co vidím a co nevidím. Ničemu. Co
To je taky, aby mi ujeli oči z tohohle. Dobře, já už skáču předem, no, tady zase ten dvojskok. Možná kdybych rychle mačkal, by to vyšlo, jedno mi to totiž taky vyšlo. No, vyšlo mi to. Proč si skáču zbytečně? Už jenom tři a já mám půl života. Jenom dva. Jestli mi to teďka resetne. No naštěstí jenom dva. Uj, tady byl. A ještě jsou odpomala. Že to je úplná pohodička. Už jsem ani neskákal, protože jsem viděl, že je to poslední. Tak kolik tady dostanu, že jsem to jako vyzbíral? Tak v jednom jsou asi 200 duší, bych řekl, přibližně. A pračlověci, tohle nechápu, ale zapnu to. Kdybych umřel, tak se respawnu asi v minulém levelu, nebo nevím, co to měl znamenat. Jsem chtěl sice kopat takhle šikmo, ale tak, když jste mi to neumožnili, tak dobře. A mám to provinu. Ty blbče, co to tady zkoušíš? Já nemám meč, abych do ní dal dvě rány, nebo kolik to do ní stačí. Každý mě praští. Zahodím ho. No, musel bych být trochu akčnější. No. Ježiši Maria. Poslední mě trefí. Zázrak. Nestalo se. Šipku, kterou vidím, za chvíli použiju. Zničeno. Opice čumí, čeká na ránu. Dostala jí, doufám, že je spokojená. Blizzard, to samý. Jo, tady bude ta lepka. Tady je ten vyflusáváč. To ještě tady naberu teda. Sakra, tam musím zase po Karlovsku. Prostě hlava nehlava do toho sekat. A ještě tady budou otravovat tyhle ty dva. Tři teda. Ale na dvě rány jsem chtěl říct. Takže to už je v pohodě. Tak, a lab zone. O, já můžu sekat i takhle nahoru do něj. Teď už ne. A už je po něm. Tak teď to bylo rychlý. Tak, dostal jsem jako odměnu šutr. Žádnou třeba životnost nebo něco. Ježišu, oni jsou tady znova. Jsem říkal, že musím být akční. Tak se... Kopačka. A pak výskok s kopačkou. Nepovedlo se. To nefunguje. Minule to fungovalo, a to bylo někde trošku jinde, ale... Tak. Já jsem ne. Jdu pryč. Vy mě nepustí pryč. Až teď. Jestli tenhle ten pomalejší. Tak. To vyřeším tady na té straně. Jsem mohl mít už vyřešený předtím, ne? Kdybych tady vyskákal takhle nahoru. A pak teprve šel dolů. To obose. Nebo tady ještě? Tady jaký něco ještě bude? Nebo nebude? By tady jenom tak letěli a nic, to se mi nezdá. Ještě se posuneme.
posunulo. A tady je takový ten konec. No mohl jsem se mít rovnou, no. Jo, a tady nikdo nevleze, jak jsem se tomu divil. Nula. To se mi líbí, když je tam nula. Tady je meč, to si ještě vemu. A jdu tam. Tak odkopne mě to do lávy, naštěstí láva nikde. Tady rozsekám mečem, to je pohodička. Tak. Dostanu se odměnu jako šutr. Funguje to. Tak, vystřelili mě někam. Zase nula. Furt nula. Počkat, proč tam byly duše, když mám furt... Když už žádný nepotřebuju. Co to zase je? A tamhle jsou další. No, takže tady si můžu nabrat miliardu bodů. Opravdu chytrý. Nevím, proč to tady sbírám, když to nepotřebuju. Je, to jsem neviděl. Minule jak to. To je jak s Amigy. No já si to nemůžu ani pořádně prohlídnout a sebrali mi meč. Jak to, že jsem to minule neviděl? Jsem tady už nebyl nebo? Kam jsem se vlastně dostal? Ani nevím. Já jsem se sem nedostal. Je, tohle je kostlivec. Tomu to mám pustit na hlavu. To je taky stejný. Právě, že on je takový trošku větší, sakra, co to je. Jak tohle mám jako přežít? Nám jde jde přeskočit, ale tohle. A mu to mám drtit hlavu. Tady seknu do lebky a ono to sjede dolů. A klepne o to. Možná na to mám vyjet. Ne. Tak já musím projít. Prčic. Projdu. A mě nezabíjí, když ho projdu. Prčic, co tady dělám? A když na mě dupne, tak mě to zabíjí. Pojď sem. Ještě. Tak. Tak. To je srandy. To je střílet. Já jeden krok a já mu to pustím na hlavu. A teď mu padla hlava a já ji můžu nosit. Nebo aspoň nám jde to šlo. Jo. A nesmí si ji nasadit. Když si námize nasadil, tak měl zase víc životnosti. Už je skoro po něm. Ale zase já, když jsem jí tam nechal nakonec, až když byl mrtvej, a zničil jsem jí tím dalisem, tak jsem za to dostal život. Tak nažereme se. Kůře, tak se mi to líbí. No takže jistý podobnosti tam jsou. Takže teď by měl být boss možná kytka. Takový, jsem tomu říkal, okolotoč. Že měla oči dokola. A pak by měl být jiný svět už. Co to je? To lístek. Tři duše. Dobře. Tam byla dvě duše, dva demižony. Aha, tady konec, takže a tady jeden duše. Už jenom jeden demižon, no to je nějaký rychlý. Ježiši Maria. Hele, nula demižonů, můžu to odemknout. Co to zase znamená tohleto?
Nic neudělal. Blbej. Vemu si apko radši. Šipka nahoru. 8 demižonů, aha. Vášky. Už tohle to nemůžu zničit, tak. Já si tady chci aktivovat. Tak. Nahoru. Započítalo se to. Ne, já jsem to hodil na jinou větev, Ježiši Maria. Se nevěděl, že se to může sbírat. Pozru meč. Co to tady zase lítá, zase mínka. Počká, tak dole je určitě smrt. Potřebuji dostat se nějak nahoru. Tam dostal. Tudy. To mám všechno přeskakovat znova. Pojď. Bude vraždit furt. To ani nejde zničit. Aha. Tak. Dolů radši nejdu. Ale koukám, že tam asi budu muset. Jabko. Dobrý. Do prčic. A nahoru. Nechci to obcházet, kůře, to si vemu. Ráda. Tak, kolik? Nula? Já nemusím se brát všechny, jak to, že předtím jsem musel. Mě to vracelo. Dolu nejdu. Doufám, že tam nebude se nějaká skrytá. Co je tohle, to je nějaký nový? Jenom to sebrat. Aha. Je nějaká skrytá ta. Já tam nepotřebuju, proč si proto si... Potřebuju už zase, Ježíši Kriste. To já se potřebuju. Už po třetí tam budu mít nulu. Nula. Prochat jeden. Jdu nahoru. Na pici kašlu. Pořád mám nulu. A přitom jsou tady demižony. Takový pocit, že musím jít hore. No? Ten pocit dobrý. A tato ta brána už je tady druhá. A teďka to budu se takhle na dálku přeskočit. Jasně. Demižon spadnul zpátky. Ti mi chtějí říct, že se tam mám vracet. Spadnou do díry. A je to spadnutí do díry, bych tentokrát přežil. Kde to je? Já se sem kvůli tomu vracím a ono to tady není. No tak, jo, on z toho byl znovu. Aha. Tak a pro tudy. No to jde. Ale zpátky důhodem radši. To je bezpečnější. Sekat, sežrát. Tohle se radši dotýkat nebudu. A jdu dál. To nevypadá, že ta kytka tady bude. To byla kytka nahoře nebo na stromech. Sejmu. Tam něco hlídáš, já to chci vzít. Kuře, no jo, já to věděl. No a co tady? Aha. Nahoře. No a kdybych neměl nože, tak co? Tak si asi seberu někde. Bezpečný nalezení. Tam byl se nula. A už zase pořád nula ještě. Kuře. A dvě kuřata, to se mi nelíbí. To už je moc. Já to věděl. 10 kokonů mám zničit. To je boss. Kokon. No teď přesně nemůžu. Dopředu ho netrefím a nahoru je to úplně mimo. Pojď mi sem nějaký kokony, prosím tě. Ale asi musím trefit, aby mi to hodil.
Jo. Jsem schopný to ani zničit. Dobra. Dobře si tady šetřím, doufám, že mě nezmizí. Prčic. Do prčic, já jsem ho odhodil do háje někam. Počkat, já si asi vemu to kuře už. Jsem měl nějak málo. No, nikam nedošáhnu na nikoho. Tak, no, na kop. No, tak tady nebude kytka, bude tenhle ten vážák. Tak, jseš tu, hej. No, dobrý. Level complete. Tak tady bylo hodně portálů. O, nejvíc duší. 2200. Ježiši Kriste, co je? To ještě není konec světa. Tak tam možná ještě ta kytka nakonec bude. Opět se tady něco zkouší. Tohle je tady schovaný. To si teda vemu. Aha. Ještě sedu. Já nevím, proč mě ta opice zabíjí, i když jenom na mě skočí. A teď já skočím na něj, ještě použiju kung fu. Tady asi se bude něco dít. Nebo ne? Co tohle? Rušinka. Já nemůžu za výskoku nikam jinam mlátit než tou nohou. Takže opět si tam nesejmu. Tady zatím stromem je šutr, ale na ten skočit asi nemůžu. A možná, že jo. Když můžu skočit. Ale počkat. Mám se vůbec bát té vody? Já se ji radši bojím teda. A budu muset jít horem zpátky, to je mi jasný. No jo, tak takhle je to vymyšlený. Jabko. Už natahovala. Je to předplatný. Tak nula, můžu jít do exitu. Nebo do toho portálu, no. Nebo ho vypnout teda. Aby mě neodkopával, mě naposled ještě odkopne. Poprvý a naposled. A 9 dalších to chce. Hodí mě do levelu a hned mi postaví tohle parchanta před ksicht. Tohle tady nebude takhle jeho míru milovný, já to vím. Ježišmarja. Proč já mám vždycky pravdu? Ale on jen skáče. Nesmím vystrkovat hlavu, no. Vypadá to, že je to tady bezpečný. Au. Něco jsem to dořek. No tak... Kdy... Kde? No, když je vpravo, tak skáče nízko. Tak skáče vysoko. Tam bylo jabko. Já jsem to zničit pozdějiš. Třeba takhle. Tam nic nebylo, no. Ale přežil jsem to. Tak, dva další portály. Kudla. Meč. A teď já už se nesmím zdržovat. Tohle ale bych si vzal jabko, zahryznu. Tak, já jsem bezpečí před opicema na stromě. To je sice trošku paradox. A já musím dolů, sakra. Tak
opici, odhodím jí. Ne, co to je? To je boss, jo. On nevypadá jako boss. Au. To nebyl boss. To byl normální nepřítel. To je pěkně blbý nepřítel teda. Radši pryč, pryč. A tady bude boss. A je tady kytka nebo není? Je tady kytka a vypadá stejně. Je sice nějaká rychlá. Nohy musím zničit nejdřív. Jo, dobrý. Ne, nechci to kuře. Vokolo toč. Musím zničit odevřený oči. Tak to jsem nečekal teda. Vůbec jsem nečekal to, že tady bude asi ještě opravdu další svět a potom ještě další svět. Já si to kuře budu muset vzít, protože já nemůžu dělat krok k němu. Bez něj to... Bez toho to asi jen tak nepůjde. Nedušám, nebo no, možná mohl bych si počkat takhle. Ono taky půjde. Se nechci umírat kvůli tomu, že jo. Že další svět je techno. Budou roboti. Co mám skrčovat? No to ke mně úplně nedojede. To je bezpečnější, no. A potom by měla po mně házet oči. Sakra, jsem zmrvil. Ještě tři oči. Ještě dvě a pak si sedne. Jedno. Sedej. No tohle. Já když už jsem vydržel s tím kuřetem tak dlouho, tak si ho nechci teďka brát. Kdo ví, co tam, tam není teda nic nebezpečného, ale kdo ví, co v této verzi je potom. Musím takhle vyskočit asi jenom takhle dlouhou nohou. Třeba později tak. Sedni. No, teďka jenom pozabíje to, co mi bude padat na hlavu. Je lepší být takhle, jde tady v prostředku. Bych mohl sekat na obě strany. Teď už si to kuře vemu. Už pomalu docházejí oči. Radši půjdu dál. Jestli tady nevymyslel něco novýho, ale vypadá to, že ne. Tak, to jsem efektně skopnul ve vzduchu. A je po kytce a po prvním světě. A to complete. Abych si mohl obsat tohleto. A jako příště, když tam napíšu ten kód, tak budu pokračovat odsaď. S novejma životama. Jako připojení. Ježíš Maria. Takový terminátoři. Tak všechno vybouchne a rychle do bezpečníka. 6 duší. Demijonů. Tady mám spadnout, tak tam padám. Co se jméno? Co proti tomu mám dělat? Známí lisy. Ona mi zde vím jak na ně. Si musím dát hlavu přímo k němu úplně a pak jít. Tady nevím. Na místě. Já se asi budu vracet tudy, že jo? Že to
zatím nechám. Au. Nás nožů. Ne, do prčice teleport. Ten nechci. No tak si ho vemu, no. Tak znova. Jeden. Dvej. Au. To je všechno, že můžu jít zpátky. Že mi nevíde už teda. Tak. No a vrátím se teda tudy. Tak kolik? Ještě 3. Tady je bomba. Tak ještě 2, jenže vůbec netuším, kde, jestli jsem měl jít spíš tam dozadu. Neměl. Jak to, že teďka 3x vystřelím tohleto? 4x a teď už ne. Netuším, na čem to závisí. 0, hele. Tak exit bude asi tady. Tak, ale nebyl to úplný exit. Samozřejmě, to byl moc blízko. Jenomže si radši naberu, tady by se mohli hodit. Ježíš, už je tady boss. Co to je? To neznám. Co to je? Asi mě zabije. A nula, jsem za ním. Kdybych ho proskočil a nestál v něm jak hňup. No, jenže teď ho budu zabít od znova a mám málo nožů. No jo, je to tak. Se tomu mám bránit teda. Takhle jsem to měl přeskočit. Tak se vyhýbat ani nebudu. Já jsem totiž předtím nějak nezaregistroval, že se tomu má využít tato plošina. Tak, já seš tu, hej. To byl boss, jo. No, jako byl, no, ale... Tady budu pokračovat, no jo. Jsem si říkal, že nějaký lehký boss. Šipka dolů, jdeme tam. Co je zase tohle? Tam se nedá. Tam se dá. No kdyby vystřelil... Ne, nevystřelí tím mečem. Ale já to zvládnu i bez toho. Teď vystřelí. Když to nepotřebuju. Kol se hodí vždycky. Vypadalo jako kůře, ale bohužel se z toho vykubal demižon a respawnovací. Hele, a sakra. Pryč. Ježíši Kriste. Tak, teď jsem konečně v bezpečí. Či sem, nebo tam bude ještě teleport zpátky. Se musí jít znova. Nula, ale a teď si vemu to poslední a doufám, že je tam teleport. Že takhle na blbým místě a on tam není. Tak jdeme znova. Musím se vrátit. To nebylo dobrý, ale vyšlo mi to. Nějakým zázrakem. To je hrozně nepřehledný tady to, protože já chodím v prostřed té jako 3D plošinky. On je to jako naklopený ke mně.
A já nechodím ani po vrchu, ani po spodku, ale v prostředku. Takže já nevím, kde se mám odrážet, to je hrozný. Můžu pokračovat dál. Mám terminátorů všude. Kuře, to jo, to si nechám líbit. Tady bude asi nějaký poloboss, ne? Tady budou lasery. Ne, to je zase on. Bude běžet. Sekáme. Uhnu. Takhle se to má dělat. Poběží. No prčinic. Má blbost, chtěl jsem ho moc nasekat, takhle to dopadlo. No, tak teď jsem byl pomalej. Tak. Kuře by mi mohl vydat, aha. A on dost životnosti. Co je? Tady. Aha, to už byl konec. To byl konečný boss, takže on tam byl dvakrát. Kuře, paráda. No, level complete, jdeme dál. Sakra, ten kód jsem tam mohl nechat, bych se chtěl někdy potom připojit. A je. To je poloboss Amigy. Ne, tak na ten se musí, na toho se musí nějak, ten on vystřelí a mu to musím odpálit do držky. Tak. Nech mě! To je dobrý být vždycky jako vodorovně od něj. Protože když to hodí šikmo, tak mu to do držky neodpálím, aspoň ne námize, tady nevím. Tak teď to zkusíme, jestli se mi to povede, nepovede. Tak, druhej. On tam bude ještě jednou. A to bude asi hned teď, sakra. Teď už potom chcípne, ale. To se mi nevyvedlo. Au. Jiný efekt to udělalo. Máu, zase nesejmu. Tak to bylo vyplejtvaný. Mě zabije ještě. Tak, zatím umřel ještě. Nevypadalo, že by byl úplně tuhej. Teď bude boss. A tomu budu muset střílet kouli do ksichtu. Protože to nejde. Mámu, nejde střílet do ksichtu. Jak to? Já musím střílet do ksichtu tu, co vyplivne. To je blbost, když to tady je připravená. Jak to, že do toho nemůžu mlátit? Možná pěstí. Tohle připojování po životě teda nemají moc vymakaný. No, takže on to tady vyplivne. Ne. Mě zabijí. Tak já tomu nerozumím. Co s tím? No tak já nevím, do tohle mají normálně kopnout. On mu to vletí mezi oči a zraní ho to. A pak to zase vyplivne. No a když do toho nemůžu mlátit, tak co mám dělat? Bude ještě to nějak jinak.
No tak já opravdu skončím a ten kód jsem si tam nenechal ani zobrazit, takže se nebudu moc připojit, takže zjistím jak na to. To je pěkný teda. Co bych tady mohl dělat asi jinýho? No rozhodně něco s tou... Jo, hodit, když já můžu házet, Ježíši Maria. Ach jo. Tak to je jednodušší, než se do toho trefovat, protože... Zase do toho trefuje dost blbě. Tak. No jo. Dobrý je, že mě nezraňuje, když se ho dotknu. Blbý je, že mi to teďka neskočilo, i když jsem chtěl. A taky je blbý, že ono to tady půl hodiny jezdí, než se to zastaví. Au. Má prasklý čelo. Počkám, až zastaví. Ne, teď je blízko. Ale moc mu to neubírá teda. Do prčic. Kolik mám životnosti? Dobrý, takže to dám, tak v pohodě. Jestli se nestvokne a nezačne tady něco vymýšlet. Má rozsekaný čelo ještě víc. Já jsem se nemohl rozhodnout, jestli doleva nebo doprava. Tak úplně jako jistý, že přežiju, zase není, no. To prčic, tak si vyber doleva nebo doprava. Když nevím, tak doleva třeba. Tak, a je po něm. Tak, nabereme si kudličky, kuře. Teďka hlavně kudly. Jsou tady vzácnější, hlavně rychle mizejí teďka. Když si jich stejně moc nenaberu. Teď si nechám zobrazený kód. ZNQ63. Žádný duše jsem nezachránil. Co to bylo? Nějaká kostra tam letěla, nebylo to z toho kuřete ještě? Ne, to nebylo z kuřete. Byl nějaký vetřelec. To na mě zase vyskočí z týhle baňky. Jestli nějaký vetřelci skáčou do děr. Teď tam skočil i ten Terminátor. Kouchaj nějakýho vetřelce. Už nemám meč, to není dobrý. Jsem slabší díky tomu. Ježíš, boss. Nula duší. Aha. Počkej, tohle je taky samý trošku. Tady teďka mám kopat do těch koulí a ničit je. Oni se potom přidávají k tomu slunci nahoře. A pak se teprve aktivuje ten boss a bude mě tady zabíjet. Tak, už je tady. Já mám takhle trefit, teď se naštve, pokropí to dole. Teď mu bouchla jedna koule. Ty střely by měly více střelit, skopnout. Tyhle asi ne, ale tahle ta jedna střela. Životnosti, on moc ne. Počkat, to se mohu vzít tudy. Ještě od to tak tady, dokud je zaseklej, teď už tam nedošáhnu. Už musím zase poctivě. Ne, když nesplít si tlačítka. Prčic. Už je skoro tuhej, už nemá planety. Pojď dolů, ne? Jak tě mám asi sejmout? Musím ho nalákat asi.
No, mě zabije normálně, protože nejde dolů. Tak. No a Amize se takhle nebál teda, tam byl odvážnější. Vítal spíš tak jako náhodně. Taky vypadá, že je náhodný, ale nějak se bojí prostě. Takže poslední planeta, tak už se nechne, stejně do ní musím dát dvakrát. On mě zabije normálně, on mě zabije a budu dělat znova. Ne, poslední půlka. Ne, po něm. Už jsem se bál. Kuře! Kudličky, kudličky, se sbíráme 30, já jich už víc nemůžu mít. Oni mě omezili. Level complete. Necháme zobrazit kód HSBBLACKA. Oni už tady nedávají duše vůbec. A hele, tohle tam bylo taky. Sice promakanější, dobře, ale taková střílečka. Je ready. A když mám meč, tak mám větší střílení. Takže námi zase střílel kuličky a tady střílím lasery. 9 duší. To je podobný jako tam, jak jsem letěl nahoru, tak tady letím stran. Takže nevím, to je, jak se tomu mám vyhejbat asi. Dobrý střílení mám, mě chválej, jo. Mě tady všechno zabíjí. A zase to automaticky padá dolů, takže já musím furt vyvažovat. No, tohle předpokládám, že když to nerozstřelím, tak mi to bouchne před ksichtem a rozdvojí se to, protože něco takového na té Amize bylo, ale proto tam byly meteory. Ty se rozprskly přede mnou, nebo když jsem je rozstřelil, no to se dá tohle to, nula životů. 4 zbývají. 3. Když se budu takhle vyhýbat tady dole. Ty střely jdou sice se střelit, ale tím na něco trefit. Kůře, jamy. Boss. Já mám ještě dva na to. Jsem se mohl nějak otočit. No tady to asi nejde otočit. Ten divnej boss tohleto. Complete, jo. To jenom proto, že jsem se sbíral ty duše, co mu nezabil. No, hlavně, že jsem zatím, protože to vypadalo hrozně. Ježíš Maria, budu ještě lítat. Jsem strašně velký. Au. Zničit ten prostředek, nebo co mám zničit? To je celá takováhle loď a ji musím zničit po kouskách. Jo, já se otáčím skákáním, no, to mě nenapadlo předtím. Takže motory musím zničit. Cítí. Čekat, kašlu a to tady osekám. Co tady? Kam tady lítá Terminátor. Ploto. Předek musím zničit. Ale už nějaký prasklý. Ale furt ještě žije. Určit se měli druhou stranou, co to dělám. To mě to zabije, i když toho najedu. Bouchni, tak. Aspoň jeden motor je v tahu. Druhý motor je v tahu. Třetí motor je v tahu. Tohleto. Dobrý. Teď tenhle předek hníje. Udržet se ve správný tý dobrý. Uf. Lebo se teda o mnoho menší, než byl na Amize. Byl mnohem větší. Level complete. M13PGO nebo 0. Padalo to jako nula. Co to je?
Co to má znamenat? To je jako konec hry. A nebo že na Easy se nedostanu dál. Teď mi to nic neřeklo. Co to je? Co to má znamenat? Tak to jsem teda nečekal, tohleto. Asi se podívám ještě na Let's Play někde, jestli opravdu to takhle končí, ale... Asi jo. Asi už neměli místo na další pokračování hry. Ale to je to divný, měl to aspoň napsat, tak jako dohrál to tak nazdar. Tady uvidíme teda, podíváme se ještě, jak ono to hraje, jestli to bude ukazovat jiný svět, jestli to neukáže náhodou nějaký třetí, to byly ninjové. Ale že by to tam nenapsalo ani nic, jo. To nenapíše, že jsem to dohrál, a nenapíše to, že mám hrát na těžší. Tak to jsem teda nepochopil. Takže jak, co o tom můžu říct? Já bych o tom řekl následující věc. Má to docela pěknou grafiku. A je vidět, že je to trošku podobný tomu Second Samurajovi na Amize. Rozhodně to teda není lepší. To teda ani náhodou. Takže, protože tohleto, za prvý to vypadá úplně jinak. Jsou tam jenom shodný rysy. Ty bossové, které jsou podobný s tím originálem, budu říkat na Amize, tak jsou zjednodušení dost, anebo dost předělaný, že jsou úplně jako třeba ten kostlivec s tou hlavou, jak mu upadávala, jak jsem musel pouštět list na hlavu, tak ten je dvakrát tak vyšší. Vůbec nejde přeskočit, naopak se musí chodit přes něj. Ta kytka třeba, tak ta je zase taková splašená hrozně. Vůbec to nemá takovou atmosféru, je to tam tak jako naplácaný, přijde, přiťape rychle kytka. No a myslím, že to bylo takový, nevím, nechci říkat filmový, ale prostě ta kytka tam pomalu přicházela, dupala těma nohama. Mělo to nějakou atmosféru. Tady prostě udělá ťap, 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 hotovo, hned je to zničený. Takže tohle teda podívám. Hlavně nechápu, absolutně nechápu, proč je to úplně jiná hra. Nějaký duše tam odemykají, nějaký portály. To tam vůbec nebylo. Proč to vypadá úplně jinak? Tenhle ten boss tam taky nebyl. Jako draci tam byli, ale ne takhle. Úplně jinak. Jak tam byly ty tři draci dračí hlavy nad sebou ze strany, tak tam vypadali draci. A byl tam jeden vždycky. No prostě nevím. Nevím, proč někdo, když předělává hru, taky někdy, jako v tomhle případě, udělá úplně jinak. Úplně jiná grafika. Úplně všechno jinak. Jedinej ten hlavní ta postava je si podobná. Díky tomu účesu. To, že tam dali ženskou, to bych pochopil jako že to bude jiný, když se to dá pro dva. Ale že ta hra a ten obsah bude úplně jiný a jenom občas nějaký podobný ten boss a nebo podobná grafika, že první svět je... Hele? Tohle je další boss? Který ho znám? No tak co to mělo znamenat? Tak opravdu tam bude ještě další kus hry? Tak asi musím hrát na tu těžší obtížnost podle mě teda. No tak to nechápu. Nechápu. Proč to vůbec nic nenapsal? No a ta hratelnost, to je taky hrozný. Nekonečno nepřátel. V originále je taky někdy něčeho nekonečno. Ale aspoň to tam neleze tím způsobem, že něco zabiju a než vůbec se rozkoukám, tak už je to tam znova. Já můžu něco zabít, něco si sebrat, odejít a pak už tam skáče další. Ale tohleto, to nemá cenu. Já už jsem rezignoval na to zabíjet ty nepřátele, kterých je tam nekonečno, protože stejně mě pak praštějí. To je lepší, to prostě přeskáká tady pryč. To bojování, to je taky hrozný. Protože když mám ten meč, tak aspoň je účinnej. Ale trefit s ním něco, co je vodorovně přede mnou,
Nebo se přímo nade mnou, ale když je to tak šikmo, tak nemám šanci, tam prostě on nemáchne. Takže... No a tady ty tvrdý pračlověci jsou vlastně silnější. Tak když nemám meč, tak podle mě snad ani nejde udělat, nebo jako šlo by to nějak, aby mě netrefil, jo? Že do ní praštím, pak ho mu zahodím, to zahozování vůbec v originále není. A pak na ní skočím a sejmu ho. A jelikož jich tam není nekonečno, tak bych to chápal, že se to nějak dá udělat. Ale každopádně to bojování je takový strašně nepohodlný v tom smyslu, že za prvý on strašně pomalu mlátí. To už jsem se potom trošku jako jsem s tím zžil, ale pořád mlátí pomalu. A hlavně, když chci něco trefit, co je šikmo ode mě, tak nemám šanci. Musím buď vyskočit a nebo to nechat bejt. Pokud je to něco, co přeletí. No a v tom dalším světu zase, jo, další svět jsou roboti. A ty v tom originále měli jasný design. Úplně jiný. A tady jim tam dají nějaký terminátory. To je úplně něco jiného, než ty roboti, co byli tam. Jako ve výsledku je to asi stejný, jo. Tady jsou samozřejmě úplně splašený. Ale jsou to prostě terminátoři. A tam byli takový úplně jiný roboti. Tenhle boss má taky úplně jinou grafiku. Ty koule, co vyhazuje, tak jsou asi tak dvakrát větší než v originále. To byla taková malá kulička. No, prostě nerozumím tomu. A rozhodně je to mnohem horší než ten originál teda. Nechápu, jak tohle někdo mohl považovat za lepší hru. Já bych ani neřekl, že je to nějaká super hra tohleto. To je normální průměrná hra. A další věc, v tom, hlavně v tom levelu, kde byla ta láva. No peklo. Tak oni mi tam dají někde šipku dolů, že tam mám skočit. Dobře, moje blbost, že ji nevidím. Ale ještě ke všemu, když potom umřu a ono mě to portne někam třeba za tu šipku, takže já už nevím, že se mám vrátit. A zase do toho, jo. Takže to minu. Tam ty duše minu. Jdu dál. Dojdu do exitu, ten mě hodí do lávy, protože když nemám všechny duše, to dobře, tak mohl jsem se podívat na to číslo a nemusím do toho skákat a zkoušet to. Ale i tak, i když mám všechny, tak mě to taky odhodí, vlezu do toho portálu a i když mám všechny ty duše, tak on mě odkopne, schodí mě do lávy a zmizí, abych mohl jít dál. Takže co to je? No a když to nemám všechno sezbíraný, tak musím celý ten šílený level jet zpátky. Na těch pohyblivých plošinkách, který mě stejně z toho sejmou. Ať se snažím, jak se snažím. Protože je to tam těsný. Tam toho dozbírat, kde jsem to zapomněl. A pak jet zase zpátky. No to je úplná šílenost. Takže tady je spousta věcí, kterým prostě nerozumím, proč je takhle udělali. Proč úplně změnili grafiku. Proč ta hra skončila takhle úplně divně. Proč je tam furt nekonečno splašených nepřátel? Proč tam mám jenom kůdly a nic jiného? No a mize mám víc věcí. Můžu je sbírat, přepínat si mezi nima. Ale to bych třeba pochopil, že je to trošku zjednodušený, ale nechápu, proč je to úplně změněný. No takže já jsem čekal něco jako Gun Force. Moje oblíbená hra z hracích automatů, předělaná na... A teďka se podívám na co, jestli taky na Megadrive. Že já se nepodívám do prčic. Ale já se podívám. Na web. Tajně. Takže já se podívám. Už ani nenajdu svůj web. To mě tak zmátla ta hra, že jsem nevěděl opravdu čí jsem. Gunfo. Bude stačit. Gunforce. Jo, tak je to na SNES, není to na Megadrive. No, takže ten Gun Force je předělaný na SNES. Podobně jako z Amigy je předělaný ten Second Samurai na tohle. Ale tam je to zjednodušený. Grafika je podobná. Je vidět, že je no prostě zmenšený levely, ale poznám tam ty levely, nějaký tam je možná i vynechaný, nevím. Možná ani ne dokonce. Jsou tam zbraně stejný. Je to takový sice celý pomalý a jednoduchý a divný, ale je to prostě ono.
tohle je úplně něco jiného. Nerozumím to. Rozhodně to není super hra. Já jsem se těšil, že to bude právě něco takového. Jako Gunforce sice úplně něco jiný. Jako zjednodušený, jiná grafika, jiná hratelnost, ale bude to vlastně to samý. Jo. Takže si to užiju. Tohle je úplně něco jiného. To se prostě nedá srovnávat. Tou hratelností. Takže jsem z toho zklamaný a opravdu. Když jsem to, poprvé jsem to vyzkoušel, než jsem ztratil ty všechny životy, tak jsem byl z toho opravdu znechucený. A když jsem to zkusil tenhle ten poslední, ten ohnivý level, ten byl úplně nejhorší, to byla úplná šílenost. A teď, jak jsem to hrál naposled, tak to bylo asi nejlepší. Protože jak jsem se dostal tady za ten hnusný level a pak potom dál, tam už to celkem jakž tak šlo, ale pořád to má všechny ty neduhy, co jsem řekl. No. Tady ten boss zrovna, co jsme viděli, ještě k němu můžu říct jednu věc, že tady stačilo jenom stát na konci nebo na straně, skákat a házet do ní nože. To bylo celý. A nechat se zraňovat, protože to byla nejlepší taktika podle mě. Vždycky odlít po tom zranění stejně někam daleko, takže jsem ho nemohl trefit. A kdybych tam skákal mezi tím, tak za prvý, když on tam začne plivat ten oheň, tak mě stejně trefí. A za druhý ještě riskuju to, že spadnu mezi do té díry, do té lávy, no. Takže jsem tam jenom skákal na místě. No, ale co mě teda nejvíc, úplně nejvíc překvapilo, tak to je ten konec, jak mi to vyplo tu hru. Jsem zabil bosse přece na konci. No, tohle tam vůbec nebylo. Ono je možný, že jsem ho obešel, tohohle bosse, protože tenhle boss byl v tom prvním světě. Cit. Jo, určitě jo, no, ten byl v prvním světě. Jestli tam jde obejít boss, abych k němu vůbec nešel, možná je to možné. Ale tohle spíš vypadá, že to je nějaký hlavní boss, úplně poslední, že by ho jako takhle změnili. No každopádně tam stejně nebyl, že jo, takže nevím, co to má být. Spíš to vypadá jako boss, kterýho jsem mohl obejít. Ale pak stejně vůbec nedává smysl. Když už si s tímhle vším dají takovou práci, nakreslej vlastní grafiku a všechno, tak pak, že by ukončili takhle trapně tu hru. To prostě nechápu, připadá mi to jako nějaká chyba, možná chyba v emulátoru. Ale že by se to pak zase takhle napojilo, jako že můžu hrát znova, to je úplně divný. Já se teda ještě podívám do toho option, jestli to tam náhodou zase není nějaký neviditelný nápis, který nevidím. Protože to zase nejde. Co se tady děje? Mám označený okno. Jestli tam není napsáno, že to nemůžu dohrát na tu nejlehčí obtížnost. Ale zase byla tam nastavená jako v základu. Nebo nebyla? Opravdu u téhle hry tady nevím nic. Už co jak bylo, nebylo. Hrál jsem tu hru vůbec? Jsem ji asi teď zap? Nebo já nevím. Já nevím nic. Když si dám tohleto, tak myslím, že tady bylo easy, ne? No, nechte toho, co chci tady jenom... Nechci. Easy. Game option. Tady mi to nepíše, jako dej si to na nejtěžší, abys to mohl dohrát. Ne. Ještě abych si byl opravdu jistý, tak já to vypnu a zapnu. A co je tam nastavený? Podle mě je tam nastavený easy. No je tam easy, no tak to... Nevím, na chybu v emulátoru mi to nevypadá, protože to by třeba se seklo, anebo spadlo. Že by se to spustilo takhle od začátku, jako taky je to možný, ale přijde mi to divný. Každopádně úplně stejně divný mi přijde to, že tam nebude žádný jako dohrál z toho, gratulace, hraj na těžší, něco. Takže nerozumím tomu. A podívám se na YouTube ještě, abych se ujistil, jestli tam náhodou někde někdo není v nějakým dalším levelu. Já to tajně vyhledám na YouTube. Co hledám? Second Samurai. Second Samurai.
Megadrive. Tak, hodinu tam má. Long play. Vypnu zvuk. Ukážu vám to, abyste taky z toho něco měli. Tohle už vypnu. Tak. Takže, podíváme se na to. Lepka. Tady je kostlivec. Tady jsou ty stromy, že jo. Kytka a konec levelu. Takže, nevím, nebudu tady rozvíjet teorie, takže tady je další. Tady je tenhle, ten s tou koulí do hlavy. Co je tohle? Nevím, to byla asi ten, ty planety. No a tady byl tenhle ten boss, který tak divně zmizel. Tak se podíváme, jestli ho zabije, nebo co s ním tady vyvede. Proč je tak hnusný? Víte, nějaká blbá kvalita je? Proč? Aha, ono tam vyšší není. Úplně to samý zmizel, nezničil se. To bylo taky divný. Ale chápal bych to, že tam jako v opruzu já mám nabrat jenom ty duše. Dobře, je to divný, ale dobře. Tady byl tenhle, ten obrovská ta raketa, takže to jsem zničil. No opravdu tam je další svět? Já jsem byl okraden o ten další svět. Tohle jsem zničil. Dostal jsem kód. No a je tam další svět? Ninjové. A jak to, že já ho neměl? Tak to ne teda. To teda ne. Moment. Tady má nějaký kód. Já si to spustím ještě jednou, zadám si tam ten kód. Chci hezky pokračovat tam, kde jsem normálně žil. To takhle nenechám. Tohle to teda můžu zase vypnout. Tak. Asi jen tak nevzdám. Sice to není dobrá hra, na originál to nemá, ale to neznamená, že skončím v půlce. Tak, dáme si tady password. Jo, ještě jsem chtěl zkusit pro dva hráče, to zkusím. Vypadá ta ženská. Jo, takhle. On každý je na svý úrovni. Takže vlastně každý hraje sám. To je ale zase zajímavý. To jsem ještě neviděl teda. A já to můžu všechno vyžrat. No teďka neuvidíme. Tak, mám to tady na stejně? Mám? No tak teda. Já ho nemůžu zmlátit. Musí meč. No konečně jsem opraštil jednou. To nevím teda. No dobře. Jo a jeden když umře, tak zkrátka jako kdyby umřeli oba. No teďka já už tady nemůžu zase to. Je to musím tady počkat, tady vyšel možná restart. Takže ještě konec nebude, soft reset. Musíme soft reset. Tak. Password. Q. LBGF. Skoro LGBT. Aha, počkat. A takhle ne, nějak to tam musím zadat. Tady se to potvrzuje startem, tady zase startem se vracím, takže tady musím něčím jiným. Takhle. Lu. Přesně obráceně, než jsem chtěl. Lu, gu. Ne, LBG.
to je? Všechno v obráceně. LB. GF. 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 BNL. B. No. Já jsem to někde přepsal blbě, sakra. Jsem to neposunul. G, která Q, L, B, G, F, B, G, F, B, N, L, B. Teď budu celou dobu psát kód. A pak bude blbě. Tak, a start. Start. Samuraj. No já to mám nějaký ořezaný. Co to má znamenat? Já tam nemám tu hru? Tam chybí polovina hry. No třetina. Když ten druhý svět byl teda zkrácený dost. Tak já nevím, co s tím. S tím nic neudělám. Já musím najít asi nějakou jinou hru. Tohle je nějaký osekaný. No, tak bohužel. Takže nevím, ale asi to teda vyzkouším někdy a dám druhý díl, kde to dojedu. Že bych to chtěl taky vidět, ale divný, že tam ten boss by byl někde dál. Podle mě ho přesunuli z druhého světa úplně nakonec a udělali z něj hlavního bosse. Ten jak tam jezdil jsem tam a střílel z hlavy. Tady v té ukázce. No takže to bude všechno. Hodnocení tomu dám průměr. Jako samostatná hra, kdybych to měl srovnávat s originálem, tak to je prostě úplně nesrovnatelný tohleto. To je úplně jiná hra. To je asi všechno, co bych tomu chtěl říct. Je to hrozná škoda, no. Jsem se těšil na to, že si zahraju sice zjednodušenou, pravděpodobně, ale parádní hru, když to ještě každou chvíli někdo někde, no, ne každou chvíli, no. Když jsem viděl ten jeden komentář, který o tom říkal, že je to lepší hra než Námize. Což teda absolutně nechápu. Takže dávám průměr a zjistím si, proč tam nemám polovinu hry. A jestli seženu celou hru, abych ji mohl potom navázat a pokračovat dál, abych viděl ten poslední svět, ale podle mě to tam bude stejně zase odpláknutý, protože jak dlouho jsem hrál ten první svět? Hodně dlouho. Docela byl dlouhý. No a ten druhý, ten jsem měl za chvilku. Takže předpokládám, že ten třetí tam už ani nedali tady ke mně, že jo, no ale až ho objevím, tak bych si ho stejně chtěl zahrát, no. Aspoň bych porovnal ty bosse, jaký, jestli se podobají furt tomu originálu ještě nějak aspoň. On i ten, i Námize, ten třetí svět nebyl už tolik propracovaný, protože často se tam děly věci, jakože přijdu na obrazovku, tam přijde nepřátelský ninja, který má hodně životnosti a s ním bojuju, jako jedna proti jednomu. Jeden proti jednomu nebo jeden proti dvou, tam jsou dva proti mě. A to se tam několikrát opakovalo, takže to už bylo takový. A pak tam byly zase různý bossové, takže pořád ještě dobrý, ale takový. Nejlepší byl ten první svět taky. No, takže to je všechno, no. Takže příště, jestli se mi to podaří někdy sehnat, tak budu pokračovat o tamtati, kde jsem skončil, a zkusím to dohrát.